Vážení spoluobčané, vážení Chorováci, vítejte na prahu nového roku, který vám všem, jak pevně věřím, přinese zdraví, úspěch a štěstí. Chorov má za sebou rok, který si dovolím z pohledu města označit rokem úspěšným. Ale dříve, než si připomeneme důležité milníky a události uplynulého roku, mi dovolte, abych vyjádřil své poděkování. Nejprve patří můj upřímný dík všem vám, Chorovákům. Jsem potěšen, že jste se zapojili do života ve městě v mnoha směrech. Jasným důkazem je pak pořízení nových zvonů do věže kostela svatého Vavřince. Moje poděkování patří také kolegyním a kolegům ze zastupitelstva města a městské rady za jejich práci pro město Chodov. Velice si jejich práce vážím. Stejně upřímné poděkování si zaslouží všechny mé kolegyně a kolegové z radnice. Bez jejich profesionálního přístupu a práce by naše město fungovalo velmi těžko. A jaký tedy byl rok 2017? Město z vlastních prostředků úspěšně dokončilo řadu velkých úkolů. Tím hlavním byla dostavba a rekonstrukce základní školy Jana Amose Komenského. Žáci této školy mohou od září navštěvovat nový, moderní areál. Pevně věřím, že i pedagogové získali kvalitní zázemí pro svou mnohdy nelehkou práci. Také děti z našich mateřských škol si užívají zmodernizované a hezké školky. Ulice Lesní prošla celkovou rekonstrukcí. Podařilo se kompletně opravit most ve školní ulici. Žáci základní školy v Husově ulici mají v areálu školy krásnou, zábavnou zahradu, kde mohou příjemně trávit svůj volný čas. Život v Chodově ovšem neurčují jenom velké investiční akce. Již tradičně se v uplynulém roce dařilo našim sportovcům, a to ve všech kategoriích dětí, mládeže a dospělých. Upřímné poděkování patří vám všem, kteří se sportu ve městě a zejména výchově mládeže věnují. Vaší práce si velmi vážím. Důkazem toho, že se v Chodově práci s dětmi a mládeží dlouhodobě daří, je i v loňském roce oslavené 50. výročí od založení Domu dětí a mládeže Budiště. Velmi nabitým a zajímavým byl uplynulý rok i v oblasti kultury a volného času. Řada akcí, pořádaných v našem městě, tak již získala dobré jméno v celém našem okolí. Mé poděkování patří všem organizacím a spolkům ve městě, které pomáhají udržet kulturu a spolkovou činnost. Bez vaší práce by Chodov nebyl tak příjemným místem pro život a za to vám děkuji. Již tradičně se velmi dobře rozvíjí partnerství Chodova s našimi německými partnery Elsnitz Erzgebirge a Walsassen. Řada z vás využila možnosti navštívit během roku naše partnerská města a poznat tak život a tradice za hranicemi České republiky. Úctu a poděkování si zaslouží naši dobrovolní hasiči společně se strážníky městské policie. Všichni jsme zvyklí, že svou práci odvádějí kvalitně a s nasazením. Uplynulý rok byl rokem opravdu náročným, díky jejich práci a oběti se daří zajistit pro nás, pro všechny, bezpečnost ve městě. Proto mi dovolte, abych jim i vaším jménem poděkoval. A jaký tedy bude rok 2018? Zejména bude rokem volebním. Již během ledna si občané České republiky zvolí novou hlavu státu.
Na podzim čekají Chodov a jeho obyvatele komunální volby, ve kterých budete mít možnost zvolit si své nové zástupce do městského zastupitelstva. Pevně věřím, že budete mít šanci si odpovědně vybrat na základě upřímných, férových a reálných argumentů své budoucí představitele města. Rok 2018 bude tak jako v minulosti ve znamení práce na dalším zvelebování našeho města. Začne kompletní revitalizace lesoparku v Lesní ulici. Tato dlouho očekávaná rekonstrukce tak bude pokračovat až do roku 2019, kdy díky ní město získá další zelené místo pro příjemné trávení volného času. Návštěvníci Bílé vody budou moci ocenit vyšší komfort. Vyznavače skateboardu a kol mohu připravit na dlouho očekávanou dráhu pro jejich sport. I v roce 2018 se bude pokračovat v opravách našich základních škol. Na řadu přijdou základní školy v ulicích Školní a Husova, kde budou opraveny fasády. Naše městská část, osada Chranišov ve Mítířovské ulici, získá novou kanalizaci a s tím se podaří vybudovat i nový chodník, který tak bezpečně přivede chodce z této městské části do města. Významnou podporu pro svou práci obdrží naši dobrovolní hasiči. Po 15 letech tak v letošním roce dostanou novou, moderní automobilovou stříkačku. Jsem osobně velmi rád, že městské zastupitelstvo naše hasiče umí ocenit a v případě potřeby i takto finančně podpořit. Pro vás, jako naše obyvatele, je připravena řada kulturních a společenských akcí. Již tradičně budeme společně slavit masopust. V novém kabátu a na novém místě se na jaře představí pálení čarodějnic a stavnění májky. I v příštím roce proběhne Vavřinecká pouť či řada koncertů a divadelních představení. To jsou v Chodově již tradiční a kvalitní akce, na které se můžete vypravit. Vážení spoluobčané, i v tomto roce je před námi řada významných a zajímavých úkolů. Děkuji vám za vaši podporu a pomoc při jejich řešení. Chci vás ujistit, že já i moji kolegové spolu se všemi zaměstnanci města pracujeme na tom, aby se nám všem v Chodově dobře žilo. Slibuji vám, že město bude i nadále pokračovat v dalším rozvoji a údržbě svého majetku. Zajistíme stejný standard v úklidu města a údržbě městské zeleně tak, aby Chodov byl i nadále městem čistým a zeleným. Vážení Chodováci, přeji vám, aby rok 2018 byl pro vás pro všechny rokem, který vám přinese štěstí a úspěch. Přeji všem hodně sil. Ze všeho nejvíce vám přeji hodně zdraví. A k tomuto svému přání nám všem připijím na zdraví.